Ahoj, dobrý den. Ahoj. Na to člověka, ty vole. Tomu já jsem rád. Dobře, no my to máme na to připravený, vy. To je výborný. Vzal jsme si tomu obřádku. To je Majáles 68 pod parkem Beat Boys. Já vás vítám na zahájení výstavy beatová a rocková hudba na Přeloučku v letech 1964 až 89. Je to výstava dosti neobvyklá. Takovéhle výstavy se na úrovni malých muzeí většinou nedělají. My jsme ji přechystali a je to takový průřez od 60. let až do konce 80. let. Počátky historie beatu u nás sahají až do roku 64, to vznikaly první kapelky a končíme symbolicky v roce 89, respektive 90, kdy skončily povinné přihrávky a potom už byla ta atmosféra pro ty kapely úplně jiná. Těch kapel jsme našli asi 25 a takové ty hlavní kapely, to byly The Beat Boys, kteří hráli už v letech 65 až 68. Potom na ně navázala kapela The New Generation, později známá jako Generace, ta hrála až do roku 1984. A potom teda na ně symbolicky navázal Polymetal, který hraje vlastně až dodnes. Ale jsou tady i další kapely z těch 60. a 70. let. Velký prostor je věnovaný undergroundu, tady předoučí bylo hnutí NH929, to tady má celý velký panel. A je tady i na posledním panelu taková druhá vlna undergroundu a ty metalové kapely a punkové z konce 80. let. Tady výstava vznikla díky darům a příspěvkům spousty lidí. Z muzejních sbírek pochází naprosté minimum. Velká část těch sbírek je zapůjčená od pana Foršta, kterému moc děkuju za jeho pomoc při přípravě výstavy. My jsme spoustu materiálu získali ten poslední týden, jo? Takže to není nic definitivního a chceme poprosit, jestli někdo má doma nějaký materiály a nejde o to, třeba to, nebo i vzpomínky, že je pamětník, jako hlavně to období, ty první kapely, které byly Přeloučí, Beat Boys a začátek New Generation, jako všichni vaše příspěvky jsou vítány a Matěj to zpracuje, protože tohle je velice důležitý, co si budeme povídat, jako pamětníci odchází. A je to myslím, velká část jako historie a takový aktivní přístup, aktivní, jako, protože ta mládež se tenkrát bavila úplně jinak, že jo. A byl daleko větší, si myslím, jako aktivní podíl těch lidí, který opravdu hráli, něco tvořili a pak se kolem nich se skupovali další a působilo na to, na ty další lidi, protože třeba i ten, že Polymetal začal fungovat, tak se projevilo na spoustu dalších kapel, který začali taky hrát systémem, když můžou oni, tak budeme taky, že jo, a podobně. A to bylo vždycky. Já si pamatuju ty věci ještě Beat Boys z konce 60. let, ten Majáles pod parkem, to byl pro mě veliký zážitek, který vlastně mě asi nasměroval tam, kde jsem skončil. A tam vidíš pak ty souvislosti, protože byl první beatový festival, že jo, všichni byli v Květovaném, 67. na Vánoce šlo v televizi, takže to zasáhlo celou republiku v tu správnou chvíli. A já si tohle vždycky pamatuju a říkám to pod tím dojmem a v tom Květovaném, jak se tam hráli San Francisco a bylo to v tom parku všechno krásně zelený, že jo. Pak začalo pršet, stěhovali jsme to do záložny, tak to jsou všechno věci, které mám teda opravdu v srdci, no. I tady mezi náma spousta muzikantů, takže se jich klidně můžete ptát, můžeme se o tom bavit. Tady je výstava, naproti běží muzika a fotky a na chodbě je občerstvění, takže si berte, musíte to sníst. Takže moc děkujeme za vaši návštěvnost a podívejte se na výstavu. Děkujeme.